Ráno bylo slunce za mraky. Opravdu je. A dneska jsou, a teď jsou mraky za slunce. Děkuju. Já jenom řeknu, že z toho, co jsem stačil zveřejnit už z říjnových videí z našeho setkání, tak jsem právě pospíšil i s krásným povídáním Karla. Já snad mohu říct, že jsme od té doby se trošku zpřátelili. Pojď ke mně, bratře. Děkuju. Funk k tabuli. Karel Funk. Davide, já pak si vemu kameru a dáme stojana na mikrofon. A chtěl jsem prostě říci, že to bylo moc krásné, čisté povídání a že se těším taky teď a možná i na tebe zapůsobil ten průběh toho, čeho jsi tady už od včerejška s námi svědkem a já jsem ti zvolil barvu molitanu k triku, aby se ti dobře mluvilo, takže vítej, bratře. Takže díky Igorovi za milé uvedení. Já bych navázal na to, co tady bylo před chvilkou řečeno o naději, kdy si koloval po internetu citát Václava Havla, že naděje neznamená, že něco musí dopadnout tak, jak bychom chtěli, ale že naděje je stav ducha, bez kterého nemůžeme žít. Říkám to možná trošku nepřesně, ale ten smysl takhle je. A pak bych navázal na to, co tady říkal Igor krásně. Já ti to jenom takhle. Já jsem zachytil pauzu v myšlence. Co to je? To se bude zvětšovat, to uvidíš. Ještě bych navázal na to, co říkal Igor o té jednotě, protože jsem si vzpomněl na krásný výrok Fráni Drtikola, že člověk si říká já, zvíře si říká já, věci si říkají já, slunce si říká já, Bůh si říká já, takže v celém kosmu jenom jedno já. A proto, proč bych si ubližoval nějakým vztekem nebo pomstychtivostí, když je všude jenom jedno já. Kdo jste mě protrpěli už posledně, tak jste si asi všimli, že nemluvím zrovna souvisle a že to je takový kaleidoskop myšlenek na dané téma. Někdy i mimo dané téma. Když mluvíme o dušičkách, je to jedno ze tří období, kdy lidé onoho světa, já neříkám rád duchové, protože to jsou prostě lidi, kteří odložili tělo, tak jako nám se to stalo už bez počtu krát a stane, tak naši přátelé příbuzní jsou pořád někde jenom bez těla. Čili dušičky, Vánoce a Velikonoce jsou tři doby, kdy padají ty zábrany, ty stěny mezi oběma světy a kdy jsme si nejblíž. Dá se říct, že takhle se dá přeznamenat i to povídání o těch třech svátcích a zrovna tak se to dá i dokumentovat několika příkladama, třeba z praxe, příběhama. Začnu, co by egocentrista od sebe. Já jsem měl otce kantora, typického despotu, puntičkáře, který vlád ve škole i doma, takže od dětství jsem ho strašlivě nenáviděl. Už někdy v 10 letech jsem si představoval různé tresty, jakože ho rozřezávám pilou a že ho držím pod vodou a prostě různé smrti. A byla to moje vědomá, hluboká nenávist, která trvala určitě do 40 let. Věděl jsem už pak dávno, že to je špatně, že bych to neměl,
ale to je taková alibistická fráze, bylo to silnější než já. Alibistická, protože naše já nás má ovládat. A teprve pár měsíců předtím, než odešel, když už byl nepohyblivý, tak mě ho začalo být trošku líto v tom směru, že vlastně promarnil svůj život, co by ateista a i hlavně, teď nedělám čáru mezi takzvanýma věřícíma a ateistama, ale hlavně, že žil jenom podle těch svých nižších pohnutek. A bylo mě líto, že jsem ho celý život takhle strašlivě nenáviděl a až o jedných dušičkách jsem najednou k němu pocítil veliký příval lásky. Poprvé v životě, až po té, co on zemřel. Ale říkám to z toho důvodu, že můžeme napravovat svoje nedobroty, pochybení i po té, co ten člověk odešel. Když jsem k němu ten příval lásky vysílal, tak i když nejsem jasnovidný, tak najednou jsem začal vnímat, jak on je v jakési tůni nějaký, něco jako močůvka nebo kolomas, prostě v té etapě kamaloky, kdy tam musel strašně trpět v nějaké hluboké temnotě. Když jsem na něj tu lásku vysílal, tak najednou se vynořil, takhle to z něj padalo. A když jsem mu objevil obličej, tak najednou jsme se v lásce poznali a on říkal něco jako Kájo. A tím jsem obejmul jeho duši a prozařoval jsem ho, protože bylo jasný, že on tam musel protrpět něco strašlivého. On vypadal jako třeba člověk, když prožije ledvinovou kamalku, koliku, nebo něco podobného. A tak jsem ho, ale to říkám obrazně, ale spíš to bylo jenom niterným stavem, tak jsem ho držel v obětí a prozařoval ho a věděl jsem, že on už nebude muset do té strašlivé úrovně, odkud přišel. A tohle se mi stalo ještě několikrát, když se mi podařilo, a ono to není vždycky jednoduchý, ho natolik litovat, ale tím spolubytím, ne tím soucitem z vrchu, já hodný, já dobrý, mě jeho líto, ale tím, že všichni jsme tady na, já říkám na země kouli, na výchovnej stáži a bylo mi ho líto, že ten život vlastně mu uplynul, aniž poznal cokoliv vyššího, takže takhle jsem ho vždycky našel v nějaké další úrovni toho očistce, čili kamaloky, a zase jsem ho pozvedl, ono to zní strašně to, ale prostě prozářili jsme se a on zase mohl putovat někam o kousíček dál. Potom patrně, když měl nastoupit ten další stav devachánu, čili ráje nebes, k tomu se ještě dostaneme, tak lidi, kteří tady si nepoložili základ k něčemu vyššímu, tak tím stavem procházejí v jakýmsi útlumu, protože nemají o co se opřít tam. Takže jsem ho našel už jakoby uspanýho, ale byl jsem rád, že takhle se ta jeho kamaloka patrně velice urychlila a usnadnila. Říkám to z toho důvodu, že aniž bychom museli být jasnovidní, aniž bychom museli být nějaký ezoterici, mystici, metafyzici, nebo jak se nám nadává všelijak, tak můžeme úplně obyčejně, a i to je trošku zprofanovaný, vysílat lásku,
objímat někoho láskou, i toho, se kterým už jsme se nestačili třeba smířit. A když nám takzvaně umřel, což je taky divný výraz, tak i pak ho můžeme takhle obalovat a pomáhat mu. A možná, že jsou ještě vnímavější, ale to už jsem zabrousil do zítřejšího tématu. Téma Vánoc a dušiček vyžaduje naší velikou úctu, obdiv a oddanost, protože dá se říct, že úcta je něco jako poznávací orgán. Bez úcty, bez obdivu, jenom hamtáme nějaké vzdělání, nějaké vědomosti, jsme duchovní vzdělanci, ale úcta to teprve oživuje. Teprve ideál, teprve myšlenka, která se stává ideálem, je plodonosná, je pro nás něčím tvořivým. Takže takhle bychom mohli přistupovat k tomuhle tématu dušiček, kdy ty světy jsou nám bližší. Ještě zabrousím do jednoho příkladu. Měl jsem kdysi v příbuzenstvu venkovského úplně prostého dědu. Všichni mu říkali děda Vrba. On čet jenom Bibli, nic z toho takzvaného duchovna neznal, ale byl úplně přirozeně jasnovidný, takže třeba za války na poli najednou řekl, oni zastřelili a Heidricha. Všichni se mu smáli a večer to bylo ve zprávách, že byl atentát na Heidricha. A takovéhle věcí bylo víc. Měl jsem to štěstí ho poznat. A děda, když umřel v 85, tak podle starého jeho českého zvyku, nebo možná českého, ho vezli na otevřeném voze taženým koňma a v otevřené rakvi. A můj bratranec šel vedle té rakve a děda už měl mít zatlačený oči, ruce skřížený jako správný mrtvej, jenomže jedno očičko se mu furt otvíralo a jedna ruka mu furt padala takhle. Bratrnec mu ji vždycky přehodil a zase mu takhle ruka padala a za pár dní s někým jasnovidným se děda spojil a vzkazoval bratranci, že se na ten truchlivý funus už nemohl koukat, takže si trošku zašprýmoval. Tím taky narážím na to, jak někdy máme k takzvané smrti nebo k takzvaným zemřelým, to jsou příšerný slova, smrt je jenom přechod někam, zemřelej není zemřelej, jenom nemá tělo, ale je jako my, ale v jiném stádiu bytí, že k tomu máme jakýsi to materialistické trnutí, jako kdyby to bylo něco hrůzostrašného. A mluvit o smrti, jak jsem poznal i ve svém zaměstnání, je považováno téměř za jakousi neslušnost nebo nezdvořilost. A měl jsem to štěstí, že jsem poslední roky před důchodem pracoval ve středisku péče o starý lidi a postižený, takže tam bylo to umírání docela běžný. A měl jsem radost, že se mi podařilo, napřed mě teda měli trošku za podivína, ale pak se mi aspoň trošku dařilo těm sestrám a hlavně pečovatelkám dávat trošku kapky nebo rozumy nebo kousek srdce v cítivosti k těm běžným takzvaným starým lidem. Za komunistů bylo to úplně zrůdné označení přestárlý, jako kdyby si přestárlý, že přezrálý, jako kdyby už tady neměli být a obtěžovali nás. A
bylo obtížné ty zaměstnance vychovat k úplně normálnímu vztahu k tomu. Hezky mě třeba překvapila jedna pečovatelka, která, když jsem přišel v noci na kontrolu, jestli pečovatelé nekoukají na televizi a jestli obcházejí pokoj a podobně, tak jsem ji viděl, jak zapálila svíčičku u něčího úmrtního lože, otevřela okno, aby dušička vyletěla, což byl prý starý jeho český zvyk, který jsem neznal, ale je to hezký. Takže i to je někdy vztah ke stáří. Když už odbočuju, tak se přiznám ke svýmu fopa. Když přišla ministerská kontrola k nám na středisko mezi starý lidi, tak šli kontrolovat taky, říkalo se tomu účinně, implementace standardů kvality. Čili měli jsme vyškolovat zaměstnance, jak se mají správně chovat, byla to dobrá myšlenka. A když se chtěli podívat na pokoj někoho, nějakého klienta, tak jsem vzal na kliklu, rozrazil dveře a říkám jim, pojďte dál. Všechno špatně. Za prvé jsem měl zaklepat, já jsem byl ochota sama k ministerským, zaklepat, vyčkat, jestli se ozve dále, pak se klienta, nikoliv pacienta, pacienti jsou v nemocnici, klienta zeptat, jestli je ochoten přijmout návštěvu a pak je představit. Čili úplně všechno špatně, ale to jsem zase odbočil. Ono to téma dušiček možná souvisí i s tím, co bychom probírali zítra, takže od toho radši uteču, protože by utekla hodina nebo dvě jenom kvůli dušičkám. Jenom ještě opakuju to slovo mrtvý nebo smrt považuji za přímo odporný, i když někdy se mu nevyhneme, proto říkám radši odtělený nebo zemřelý, aspoň i když ani to není v pořádku. Těch stádií mezi, já to už jsem zase ve vzíčku, mezi úmrtím a dalším zrozením je několik. Je zajímavý, že to popisují shodně různé zdroje z různých dob a zemí. Od tibetské knihy mrtvých přes Egypťany až po evropský Rosicruciány nebo antroposofii Rudolfa Steinera. Je hezký, že třeba Egypťany vůbec neměli slovo pro smrt, pro ně to byla cesta na východ. Čili duše odešla na východ a jednou se, pardon, cesta na západ. Duše zmizela na západě a jednou se k nám dostane z východu. Úplně jednoduše reinkarnace. Když jsme u té reinkarnace, zase trošku osobní možná perličku, v roce 94 mě vyzvali ze stanice Praha udělat nedělní sváteční slovo. To byl krťoučký pořad asi 5 nebo 7 minut v neděli v poledne, takže měl obrovskou sledovanost. Tehdy se ještě dost poslouchalo rádio. A já jsem úplně skoprněl, když jsem si uvědomil, že tuhle příležitost nemůžu využít k ničemu jinému, než k tomu nejpodstatnějšímu, a to je reinkarnace a karma. A když jsem si představil ten dopad na 500 000 nebo 1 000 000 posluchačů, funkci tady troufne vykládat nějaký takový podivnosti, tak jsem si to zpracoval, vůbec jsem neříkal zákon karmy nebo reinkarnace, ale zákon bumerangu. Dokonce jsem objevil, kolik je v Biblii poukazů na reinkarnaci, což církev vytrvale odmítá. Třeba jenom jeden jediný příklad, když Ježíšovi přivedli slepýho od narození,
potrhuju od narození, tak se zeptal, kdo zhřešil, ty nebo tví rodiče. Kdyby zhřešili rodiče, tak by to bylo dědičný, budiš. Ale jestliže předpokládal, že on zhřešil, a když byl od narození slepej, tak úplně explicitně z toho vyplývá, že předpokládal, že musel zhřešit někdy minule. A takových poukazů je v Bibli mnohem víc. Tomáš Boněk, farář obce křesťanů, k tomu udělal dokonce takový krásný výčet, kde všude je v Bibli o reinkarnaci. A když jsem o tom začal mluvit v tom rozhlase, tak jsem potom čekal ty hrozný reakce od církevníků, od ateistů. A když jsem pak přišel do rozhlasu, tak jsem nevěřil svým očím a uším. Ukazoval mi ten redaktor takovýhle štos dopisů, kde lidi si žádali o přepis toho povídání a protestní hlas tam byl jenom jeden od nějakého starého komunisty, který se domníval, že jsem nějaký farář. Takže ten byl úplně mimo. A tak jsem si říkal, že s tímhle národem to opravdu není tak blbý, jak nám někdy připadá. A že přeci jenom dost lidí je připravených to přijmout, pokud se jim to řekne úplně obyčejným jazykem, nefarářským a ne třeba antroposofickým. V mnohem se ztotožňuju s antroposofií a čerpám z ní daleko nejvíc, ale zároveň mezi antroposofy téměř nechodím, protože tam ne u všech, ale často cítím takovou nadřazenost jako jediný nejlépe vědoucí. Já někdy říkám von antroposof. A takže jsem měl radost, kolik lidí u nás je tomu přístupných. A to jsem si předtím přečetl, že v Americe přibližně 27% podle nějakého průzkumu, 27% Američanů připouští reinkarnaci, což bylo pro mě úplně neuvěřitelné. Ale zřejmě tam není církev tak silná a jsou víc takový individuální hledači. Když tu reinkarnaci vezmeme, tak ono je to vlastně naprosto logický. Všechno v duchovních zákonitostech a pravdách má svou logiku. Kdyby jsme žili jen jednou, tak jeden jsme zdravý, druhý nemocný, jeden škaredý, druhý hezký. To by ten pán Bůh byl pěkný zlomyslník, kdyby takhle, jak bych pak mohl Pána Boha milovat a vážit si ho, když by tohleto způsoboval. Takže úplně jednoduše logicky se dá k té karmě a reinkarnaci přistoupit. Zrovna tak i třeba z hlediska psychologie. Když někoho napadnu, když jsem agresivní, tak se na to citlivuju, alergizuju a pak vnímám a přitahuju, abych byl napadaný. A naopak, když vysílám lásku, tak se činím vnímavým pro lásku a lidi si mě najdou. Tak jako jsme si našli Igora. A už se zase na tapetě, chudáku. Já tě to vracím. Ale ať ta krásná myšlenka nezanikne, můžu poprosit ještě jednou o té lásce, o tom citlivování. Já jsem se otočil a krásně tady bylo pokyvováno ohledně důležitosti. Můžu poprosit ještě jednou? Asi jsem řekl. Asi jsem říkal, že to, co vyšleme, tak na to se alergizujeme, citlivujeme, dobrý i nedobrý. Takže to pak k nám přichází, čili když to trošku rozvinu, jestliže jsem se dostal do konfliktu s nějakým, jak říkáme, blbcem, tak já jsem si ho přitáhl, protože kdybych neměl v sobě tu naježenost,
to očekávání konfliktů, třeba vnitru, to bublání, vztekání se na někoho, koho bych nejradši srazil ze schodu, ale bojím se, protože buď se bojím spravedlnosti, nebo nechci, aby utrpěla moje duchovní metalíza. Tak... No, to si všimněme, zase odbočuju. My takzvaný, co si říkáme věřící, nebo náboženští, nebo duchovní, jaký máme strach, aby nám někdo nepoškrábal naši metalízu. A to je zase jenom duchovní pícha, čili prach obyčejný ego, který se přestrojuje za něco krásného. A když jsme u toho ega, já jsem se úplně ztratil, Igore. Kdysi na počátku světů byl Kristus a Lucifer byli bratři. Oba byli ve spojení s Bohem. Kristus uznával Boha Otce jako svůj zdroj, svoji podstatu. Lucifer se chtěl blízknout přednostmi, které měl, a to, co dostal od Boha Otce, si přivlastnil. A to je povaha luciferismu, já duchovní, sebepředvádění, a tam je právě podstata luciferismu, že Lucifer není žádný čert rohatej s kopitama, ale on je nablízkanej, krásný, svůdnej, ať už je to v duchovních věcech, nebo v sexualitě, nebo v čemkoliv. Když v nás mluví Lucifer, a kousíček ho máme všichni, aby jsme nebyli zas tak pyšní, když z nás mluví Lucifer, tak to je naše sebeobliba. Já jsem úžasný, tohle to jsem zvládl. Zrovna tak to takzvané vysílání lásky. Někdy to má smysl vyzvat, že někoho trpícího obklopíme láskou, ale na řadě setkání, a nemyslím Igorovo, ale zažil jsem hodně seminářů, se ta láska vysílá asi jako prasátko ze zrcátka. Teď budeme vysílat lásku a my ty úžasný, a teď se stišíme, tak... Jsme pochváleni, tak, teď nám to jde, teď vysíláme lásku. A přitom je to jenom chomáček samoliblýho pocitu, protože takzvaně mít lásku je věcí celoživotního zrání, dobrý vůle, sebekontroly, sebekázně. A pak možná poznáme, že mít lásku nespočívá v tom studovat to, co nebo dělat mantry a cvičení vzniklý tisíce kilometrů ode mě daleko a před tisíci lety, ale že stačí být hodnej na člověka, který je metr ode mě. Že chci-li mít lásku, tak se neutrhnu na někoho, kdo je třeba pomalej, že neblikám stekle na někoho, kdo jede pomalu. V tomhle lásku nemám. A spousta takových drobností, kde takzvaně mít lásku, můžeme 5x, 10x denně v sobě osvědčit. I v myšlenkách, kolik lidí bychom nejradši nakopali. Nebo já nevím, co všechno. A tam to začíná, tak jako říkal Masaryk, že všechno začíná od rodiny i politika. A takže té lásce by toho bylo k povídání hodně. Moudrost je velice nutná, úžasná a je zapotřebí, ale nad moudrostí je ještě něco mnohem vyššího, a to je právě láska a oběť. A k tomu, děkuju, k
tomu právě je obrovský téma oběti Krista. My známe od frázů pojem spasitel, vykupitel. A mě vždycky dopalovalo, že oni nejsou schopni vysvětlit, v čem nás spasil, v čem nás vykoupil. A dneska, když máme rozvíjet už duši vědomou, nikoliv jako ve středověku duši pociťující, cítivou, tak potřebujeme znát i logiku určitou, proč to tak je. A trošičku se pokusíme si to objasnit, ono se dá z různých úhlů, třeba si můžeme objasnit smysl odpuštění, protože v době před Kristem, v době starého zákona, platilo to oko za oko, zub za zub, čili zákon spravedlnosti. Kristus řekl, nepřišel jsem zákon zrušit, ale naplnit, čili oživit, zdynamizovat to, co už Buddha předznamenal, protože Buddha sám řekl, že po 600 letech přijde mohutný duchovní impuls, který rozvine jeho učení. Buddha učil o karmě a reinkarnaci. To byl obrovský pokrok v dějinách lidstva, protože osvětlil tu logiku. Ale Kristus to přišel ještě oživit, zdynamizovat a proláskovět svým činem oběti. A to bylo pak mnohem víc. Dokonce i někteří jasnovidci tvrdí, že při Ježíšově narození byl Buddha z duchovních světů a předával Ježíšovi svůj odkaz, aby s ním dál pracoval, a po 30 letech, ale to už bychom zase předbíhali. Čili za starého zákona bylo oko za oko, zub za zub. Ježíš přinesl smysl odpuštění. Můžeme si to vysvětlit třeba takhle. Když mě někdo něco ošklivého provede, tak podle zákona spravedlnosti bych měl udělat odvetu. Udělat mu to též, čili to oko za oko. Když ale si se té odvety zřeknu, když odpustím, tak v mentálním nebo duchovním světě vznikne vakuum. Vznikne tam volný prostor pro to, že jsem upustil od pomsty. A do tohoto vakua se vstřebá impuls Kristův, čili právě to odpuštění. Na Krista nemusíme hledět jen historicky, jako na toho ukřižovaného, ale jako na neustále nás provázejícího láskyplného bratra a přítele. A proto může Kristus vyplnit v našem nitru každou hezkou myšlenku odpuštění nebo čehokoliv dobrýho. Církev by to považovala za rouhání, ale Kristus přišel pro všechny, nejenom pro kněze a faráře. To je ten obrovský rozdíl, že v době starého zákona ty bývalí zasvěcenci, ať už Laoce, Zaratustra, Buddha, ty podali určitou nauku, určitý učení, úžasný, ze kterého lze dodnes čerpat. Ale traduje se to. Kdežto Kristus nepřinesl jenom učení, ale stal se trvalým obsahem svého učení v zemské auře. A to je obrovský rozdíl, v čem se Kristus vymyká řadě těch nejúžasnějších zasvěcenců a proroků. Můžeme si to vysvětlit třeba i tím, že, možná, že už jsem to tu minule říkal, každý máme svou auru. Vykládá se, že někdo ji má na
v rozsahu, kam sahají rozpažený paže, někdo metr dva, někdo, kdo je proláskověný, promeditovaný, tak může svou aurou a svým žehnáním obsahovat i větší prostor. Ale v dějinách došlo k jedné úžasné události. Ve chvíli, kdy kanula Kristova krev na pahorek Golgoty, tak jeho láska k lidstvu obepnula a prožehla celou zemi i s jejím obyvatelstvem. A jednou provždy se sem protiskla a působí tady dál. To znamená, že Kristus není jenom nositelem toho učení, který je v Biblii, ale je trvalým obsahem kolem země. Stačí, když ho přijmeme, když si to uvědomíme, a pak můžeme prosit i o to obyčejné odpuštění. Čili nemusíme podle toho zákona spravedlnosti si všechno protrpět, ale když svoje poklesky svěříme Kristu, tak a uvědomíme si je a je nám jich líto, tak nám můžou být odpuštěny. A to je to asi nejúžasnější, co na zemi už ty 2000 let takhle funguje. A to je dobrý si uvědomovat, že Kristus je, není to fráze, je všudy přítomný, stačí si to uvědomit a svěřit se mu i s jakoukoliv svou špatností, kterou před druhýma tajím. On o ní stejně ví a miluje mě stejně. A to nebylo nikdy předtím. A na to se můžeme spoléhat. Třeba zase jeden konkrétní příklad. Když jsem někomu, kdo mi něco provedl, nedokázal odpustit. Cloumalo to se mnou strašně moc. Byl by ho všechno možný seřezal, já nevím, co všechno. A už se mi chtělo spát a věděl jsem, že když si vemu do noci tu nenávist, takže to bude dál fungovat. Tak jsem jenom poprosil Krista, tady mě máš, nevím, co s tím, neumím to zvládnout, prosím, pomoz. A za několik minut v té takové mystické chvíli mezi bděním a spánkem, psychologové tomu říkají alfa hladina, tak jsem měl pocit, že, nebo i řekněme vidění, že ze zhora ke mně spadla spousta popela. Čili bylo to všechno spálené tou Kristovo milostí a věděl jsem, že můžu usínat, snad se dá říct, s klidným svědomím, i když to nebyla moje zásluha. A to je možnost Krista, kterou si můžeme vždycky uvědomovat. Nemusíme před ním ze svou špatností zalézat do kouta. To je dětinský. My jsme zvyklí, když máme nějakou špatnost, tak to utajit pokud možno před sebou, před okolím i před Pánem Bohem. Na to upozorňuje už Thakur Krišnamurti, je o tom zmínka v písmu, i Jan Pavel II. Prostě kde kdo. Ale právě to, že jsme hříšní, tak je dobrý o tom vědět a poprosit o tu ochranu. I při naší hříšnosti. Tý nás sice nikdo nezbaví, ale i těch následků nás může zbavit, pokud si to uvědomujeme. Můžeme si to ještě vysvětlit trošku jinak, když na jedné straně je Kristus líčený jako vykupitel a na druhé straně sám poukazuje na zákon
vyrovnání, odplaty, nebo po našem zákon karmy. Tady je to dvojí. Kristus nás zbavil objektivní karmy. To znamená, když dám příklad, když kluk rozbije šutrem okno, tak to je objektivní vina a někdo to okno musí spravit. To na sebe vzal Kristus. Čili všechny naše účinky na zemi, všech našich špatných činů, myšlenek, to už by dávno zemi zlikvidovalo a zahubilo. Proto Kristus se protisk do aury země a tam to neustále vyrovnává. Ale naši subjektivní vinu, čili to, že ten kluk to rozbil, tak musí dostat nařezáno, aby to příště nedělal. Čili karma musí být něco jako výchovou. Nemusíme strašit karmou jako trestem, protože když si tu špatnost uvědomíme, tak karma pozbývá opodstatnění. Vůbec se nemusí nějak projevit. A jestliže si to svoje subjektivní provinění uvědomíme a nemusí to být to církevní přihrblý pokání, ale uvědomit si, že jsem udělal kopanec, že to bylo hloupý, že mě to mrzí a že Pane Bože, pomoz, abych to příště neudělal. A v tom nám Kristus může pomoct, že už se s tím nemusíme trápit. Zrovna tak to může platit i pro ty, kterým jsme něco provedli a oni už zemřeli, ze kterýma je nám líto, že jsme jim nepomohli nebo že jsme to nemohli napravit. Opět můžeme jít s naprostou důvěrou za Kristem jako svým nejbližším přítelem a pomocníkem a úplně obyčejně tady jsem, toto jsem provedl, prosím, vem to na sebe za mě a pomoz tomu člověku, aby ho to nemrzelo nebo netrápilo. A takhle si s tím můžeme hrát úplně jednoduše s naprostou důvěrou. A to je právě ten rozdíl mezi tím starým zákonem oko za oko a tím novým, že ty objektivní viny vzal Kristus na sebe. To, co jsme špatného udělali, tak musí být ta výchovná funkce karmy, čili musím dostat nějaký vejprask. Pokud si to ale uvědomím, tak vejprask nepotřebuju, tak karma nemá čeho se zachytit. Takhle hezky to už vykládal i Drtikol. A ještě zrovna Igor zmizel. Když Igor tak krásně mluvil o jednotě, tak ještě to jednou zopakuju. Všechno se říká já. Každý člověk, zvíře, úplně všechno. I Bůh. A když je jenom jedno já v celém světě, v celém kosmu, tak proč bych si ubližoval nějakou nenávistí, která se ke mně stejně vrátí. A takhle je možný úplně jednoduše, logicky, ze sebou něco dělat. Nemusíme být vyznavači žádného konkrétního náboženství. To neznamená jim pohrdat. Někteří i to potřebují. Ale můžeme si s tím takhle třeba i denně pohrávat a uvědomovat si, při svých myšlenkách, jestli na někoho nevysílám nějaký ty ošklivý šelmy. Tak a to jsem měl povídat o dušičkách a o Vánocích. Takže třeba k těm Vánocím, snad už neuteču o to, Vánoce nejsou jen štědrý den, to je vigilie, čili
svatvečer, jak říkali naši předkové. Vánoce začínají 25. prosince a trvají 12 dní a 12 nocí až do 6. ledna. Kdysi se to vědělo, proto i třeba Shakespeare, který byl zasvěcenec, svou hru, která je u nás překládaná jako Večer tří králový, tak nazval 12th Night, 12. noc. Čili to končí Vánoce. Má to svou hlubokou logiku. My jsme zvyklí, že rok má 12 znamení, každý jsme v nějakém tom znamení, který trvá těch 31, 30 dní, čili 12krát těch 31 nebo 30 dní je 365 dní roku. Kromě toho existuje ještě i synodický rok, čili podle oběhu měsíce. Měsíc oběhne zemi za 29,4 dne, čili mnohem rychlejc. Takže 12 synodických měsíců, čili 12krát to, kolik dní oběhne měsíc zemi, nedává 365, ale pouze 353 dní a nocí. Takže tady je zbývajících 12 dní a 12 nocí mezi tím synodickým rokem a tím běžným rokem. Takže rok synodický podle oběhu měsíce končí už o 12 dní dřív. A proto je tady 12 dní a 12 nocí jaksi navíc. A to je období od 25. prosince do noci z 5. na 6. ledna, období otevřených nebes, kdy k nám mohutně vtrhují nejvyšší duchovní síly celého zodiaku, všech 12 znamení. Čili to, co známe, že máme znamení to a to těch 30 dní, tak to působí v esenci koncentrovaně těch 12 vánočních dní a nocí. Čili noc 25. na 26. se plně otevírá znamení ryb. Jde to od konce pro nás. Druhá noc od 6. do 27. prosince k nám se otevírá intenzivně znamení vodnáře. Další noc znamení kozoroha. Až takhle noc z 5. na 6. ledna znamení skopce. A můžeme si to takhle představit i tím, že je to doba, kdy se otevírají brány do nebes, ze kterých k nám sestoupil Kristus. Čili doba, kdy mocným duchovním impulzem vtrhuje Kristus do aury země. Jednou jedinkrát v roce, těch 12 dní a 12 nocí, je Kristus téměř hmatatelně přítomen v naší zemské atmosféře. Proto se taky říká, že Vánoce mají být svátky klidu, požehnání. To všechno kdysi naši předkové věděli, a proto taky věděli, že Vánoce trvají 12 dní a 12 nocí. A teprve na Epifanie, čili 6. ledna, nebo svátek tří králů, Vánoce končí. Je i hezký si uvědomit ještě další věc. Před Vánocem je advent, čili doba stmívání, kdy klesají teploty, ubývá sluneční svit, trvá 4 týdny. Po Vánocích existuje období epifanií, taky trvá 4 týdny a je to opak. Rozbřesk, přibývání světla,
přibývání Kristovy lásky těch Vánoc. Takže Vánoce stojí symetricky těch 12 dní a 12 nocí mezi adventem 4 týdny a epifaniemi 4 týdny. Čili advent je stmívání, šezení, ubývání i toho duchovního světla a epifanie od 6. ledna je přibývání toho Kristova světla a proto je krásný právě o epifaních si uvědomovat ještě pořád stopu toho vánočního zmírovění nebo proláskovění a i toho, to jezulátko v jesličkách, to je zase jenom jinotajný výraz, že se to duchovní já má zrodit v našem nitru. Čili jezulátko v jesličkách je naše duchovní já, čili Kristus, zrozený v našem nitru a na to se můžeme i právě v době epifanií soustředovat právě i v souvislosti s rozpukem přírody a s tím vším, co se děje okolo nás. Takže to jsou někdy takové jednoduché věci, které lidstvo zapomnělo a na který je krásný si jen tak hezky v klidu meditovat. Můžeme si to ještě přiblížit z jiného úhlu pohledu. I z duchovní vědy víme, že existují 4 mohutní kosmičtí vládcové ročních dob. Jsou z hierarchie archandělů. Jaro ovládá archanděl Rafael, který má merkurskou povahu, čili tak, jako je Merkur hned v dosahu slunce jako první planeta, tak hned po Vánocích začíná, nebo brzy po Vánocích, ten jarní rozpuk archanděl Rafael. Ten přidává žezlo v létě archandělu Urielovi, to už je archanděl dospělosti, odpovědnosti. Lze ho přiřadit třeba k povaze Saturna a archanděl Uriel na nás zhlíží z letních nebes nabádavým pohledem, přísným, ale nikoli v tom lidským kárajícím, zlomyslným pojetí, ale vybízí, aby jsme si kladli otázku, co všechno je v nás v nepořádku. Uriel předává vládu archandělu Michaelovi, archanděl podzimu, odvahy a určitýho harmonizování, vyrovnání, rovnováhy. Zimní archanděl je archanděl Gabriel, archanděl čistoty a zase to souvisí i s tím, co se děje v přírodě, protože sněžná bělost, nevinnost zarovnává i ty hrany v přírodě, takže i my můžeme zarovnávat tou sněžnou bělí hrany své agrese ve svém nitru. To všechno jsou úplně jednoduché poukazy přírody, kterým můžeme porozumět i jako úplní laici. Neznamená to, že by třeba 21. března začala v Turánu platit vláda archanděla Rafaela, ale to jde pozvolna, takže už v polovině třeba vlády Gabriela v polovině zimy pozvolna se začíná v ascendentu, čili něco jako nad obzorem, nad duchovním obzorem vynozovat archanděl Rafael, který má maximum právě uprostřed toho čtvrtletého období své vlády a už při něm pomaloučku v ascendentu se
připravuje Uriel. V Zenitu je někdy právě na přelomu toho července, srpna a potom pozvolna opadá a pozvolna začíná vládnout Michal a tak dále. Krásně to věděl i Johann Wolfgang von Goethe, co by rozekruciánský a zednářský zasvěcenec, když napsal tu báseň o archandělích, jak si předávají vědra. A je to jenom asi 8 veršů, kde je to nejpodstatnější zjevený. A můžeme si i ty archanděly v sobě hezky navozovat, že na jaře můžeme mít ty čistý ideály, v létě tu mohutnost, odvahu, smysl pro vysoké myšlenky a takhle si s tím můžeme dál pohrávat. Ono to souvisí i, a to je další téma, který s tím souvisí, i s bytostí matky země nebo zemské duše. To prosím není jenom básnická metafora, ale zemská duše je naprosto objektivně existující bytost, tak jako naše tělo má duši, nebo spíš duše má tělo, tak zemská bytost, zemská duše má ten hmotný globus, čili tu hmotnou zeměkouli, po které běháme. Ta zemská duše nebo matka země nesouvisí s tím svým tělesem vždycky stejně. V zimě, uprostřed nejtuší zimy, je naprosto stotožněná se zhmotou, s globem země. Na jaře, když je ten rozpuk, tak zemská duše postupně pomaloučku vychází nadzemský povrch. Krásně to namaloval Drtikol, jestli si vybavujete ten jeho obraz ženský akt a takhle rozpažený ruce a okolo země koule. Čili on Drtikol tyhle věci znal, on studoval Steinera, takže toto zobrazil, čili na jaře ta zemská duše, když se pomaloučku vysunuje nad ten zemský povrch, tak to je právě to, ty drobné kvítky, to ožívání přírody, to ožívání zemských elementárních duchů, gnomů, duchů vzduchu, undin. A to všechno je ten rozpuk přírody. Ten není sám od sebe, to by automaticky tady nefunguje nic, ale způsobuje to ta vystupující zemská duše. V létě je už plně vysunutá nad zemský povrch a přijímá duchovní oplodnění slunce a zodiakálních hvězd. Čili zemská duše zraje v létě v naprostém výsunu od zemského tělesa. Můžeme to pociťovat úplně obyčejně i tím, že v létě cítíme tu přírodu trošku jako uspanou, zmrtvělou. Je takový mrtvý ticho, protože s tou zemskou duší stoupají nahoru i ty přírodní bytůstky, hlavně bytosti vzduchu, čili sylfidy, a opouštějí ten zemský povrch. Proto je v létě takový mrtvo. Na podzim zemská matka, matka země, se postupně pomaloučku vrací s duchovním oplodněním slunce do země. S tím souvisí i ty plody dozrávající, aby v zimě se plně stotožnila se zemí
a potom nebeském oplodnění v zimě zemská matka porozuje svoje dítko, čili Krista. A jsme zase u té jiné úrovně, proč byl Kristus, jeho zrození, nasměrováno právě na vrchol zimy. Protože matka země sestupuje se slunečním oplodněním a Kristus byl původně sluneční bůh, který sestoupil k zemi. Takže když si to takhle všechno promítneme, já to říkám hodně rychle, ale na to se, já si na to medituju už pár desetiletí a pořád s tím nejsem hotovej. Na to se dá úplně krásně zvolna, ne jako povinnost, ale jako ta nejúžasnější vzpruha nebo projasnění nitra, takzvaně meditovat, kde asi je ta zemská duše teď a jak k nám přichází právě s tím oplodněním, se slunečním dítětem, který se má o štědrovečerní noci zrodit v našem nitru jako naše vyšší já. Čili Kristus, naše vyšší já, se zrozuje právě proto o vánoční noci, že zemská duše se vrací s tím svým slunečním oplodněním a porozuje to zemské dítko. Advent my známe z církevního podání, že to je doba očekávání nebo přípravy. To zní hezky, jenomže faráři nevysvětlí, jakýho očekávání a jaký přípravy a v čem to vlastně spočívá. Jednotlivý týdny adventu mají každý svou naprosto odlišnou náladu. Musím si trošku vypomoct, protože první týden je, můžeme vnímat určitou spravedlnost, čili jak zasahuju svými činy i myšlenkami do zemské úrovně. Odpovědí by měla být pokora. Druhý týden je týden rovnováhy, čili harmonie, uměřenosti, to znamená, jak vnímám ty duchovní kvality. Ve druhém adventním týdnu, jestli se nepletu, jsme právě teď. Třetí adventní týden dává odvahu, čili s tím, co jsme načerpali, se máme vydat na moře života a odvážně, správně, čistě jednat. A čtvrtý týden je právě to vyústění do té duchovní úrovně, kdy máme v sobě vnímat to čisté porození toho Božího dítěte. Ještě si to přiblížíme z jiného pohledu. Víme, že, a je to už v Bibli, že nad námi je 9 andělských sborů. V Biblii andělé jsou, je označení pro všech 9 hierarchií, ale když to vezmeme konkrétně, tak jsou to hierarchie nad andělema, archandělé, pak archeové duchové osobnosti, pak duchové pohybu, čili dynamis podle Bible, duchové formy, duchové, teď nevím čeho, nejvyšší 3 jsou duchové vůle, čili trůnové, pak duchové harmonie, čili cherubíni, a duchové lásky, serafíni. Ty 3 nejvyšší hierarchie, obrazně řečeno, patří, hledí na Boží tvář. Jsou Bohu nejblíž. A když vezmeme to působení jejich na
na člověka, tak nejvíc na nás působí ty tři hierarchie hned nad člověkem, čili andělé, archanděle a archeové. V době adventu jsme vydáni, říká se tomu, zkouška samosti. To znamená, že ty tři hierarchie od člověka odstupují. První adventní týden od nás odstupují archeové, duchové osobnosti. To znamená, že musíme sami hledat svou odpovědnost, svůj vztah ke světu. Nemáme už tu bezděčnou inspiraci, o které ani nevíme. Ve druhém týdnu od nás odstupují archanděle, duchové národů. Čili měli bychom si hledat svou sounáležitost s národem, do kterého jsme se vtělili. Ani to není náhoda, protože tak jako rodiče i národnost si volíme už před zrozením. Pak od nás odstupují archeové, ne, anděle. Čili náš anděl strážce, který nás neustále, aniž bychom to věděli, se snaží inspirovat, napomínat, vést. To všechno jsou ty jemné vnuknutí, které často přehlušíme. Tak v tom týdnu od nás odstupují inspirace už i andělů. A ve čtvrtém týdnu slábne naše já. Čili naše já je oslabené, něco jako ospalé, mátožné, a proto v nás má krystalizovat touha po zrození toho nejčistšího duchovního já, který nám pomůže s tím vším minulým. A to nejčistší duchovní já je právě to zrození Krista v našem nitru o Vánocích. Takže i takhle se dá, i takhle to bylo krásně zařízené, že se dají Vánoce přiblížit prostřednictvím adventu, čili těch čtyř týdnů. Dá se s tím krásně vnitru pohrávat. Ještě bych se vrátil k těm jednotlivým adventním týdnům. Pro jistotu, druhý adventní týden, to je teď, bychom měli si navazovat harmonii, rozvahu, rovnováhu, čili nějaké i to cítění těch svátků. V dalším týdnu bychom měli navozovat odvahu. Odvahu správně jednat, ať už v rodině, v zaměstnání, kdekoliv se octneme, tak ta odvaha by měla být trošičku aspoň naším kredem. A v tom posledním týdnu právě naše bdělý vědomí já. Teď nevím. Já jsem strašný sklerotik. Já ti položím zajímavou otázku. No. Co z toho plyne? No. To, ne, to není jako lest, to je jako bezelstná otázka. Pokud se chceme k tomu vrátit, tak třeba právě v tomhle týdnu si můžeme cvičit tu rozvahu, harmonii, vlastně ty si to načasoval úplně krásně, a to, co tady i díky Igorovi tak krásně funguje. Ale on si neřekl o pochvalu. Ano, správně. A o Vánocích můžeme vnímat právě to čistý naše já. Ono to zní možná trochu odtažitě, ale to něco hezkého, co v sobě o svátcích pokoje a míru, a nebyly tak nazvaný zbytečně, co v sobě pociťujeme a co pociťujeme i vůči druhým.
to není jenom náš subjektivní pocit, ale to je ta nejúžasnější odezva na to, co z duchovna k nám plyne. Už jsem mluvil o smyslu odpuštění nebo ne? Já mám někdy... Jo? Teď trošku odbočím. Četl jsem nedávno krásnou větu. Loni uplynulo 101 let od úmrtí Alzheimera a zase jsme na to všichni zapomněli. Takže takhle si někdy připadám. Nevím, co jsem říkal před půl hodinou. Takže to by asi bylo to podstatné k Vánocům. A ještě bych se znovu přemluvil o těch dušičkách, že skutečně ty oba břehy bytí jsou si velice otevřený a že na tom druhém břehu bytí, k tomu se dostaneme zítra, jsou už závislí pouze na tom, co jim připlyne od nás, od zemských lidí. Tam už žádný nový zdroj útěchy, podpory, lásky nenacházejí, než co si přinesli sami a hlavně, co jim přineseme my. Trošku něco konkrétnějšího o tom kontaktu těch dvou světů si povíme zítra. Teď se jdu podívat, na co jsem všechno zapomněl. Já do toho takže mezi tím... Děkuji za milou pozornost. Děkuju. Já se chci, Karle, počkej ještě chviličku, prosím tě, já se chci omluvit za mírné, tady jako mírný vzruch, který možná si zachytil. My jsme dostali informaci, že Dan Čada, který přijížděl s Janou a s manželi Rakovými, tak oni tadyhle na kraji přehrady jenom trošku si drncli kolem, takže my jsme pro ně jeli, oni tam, takže to jenom se omlouvám, tak jsme, tak říkajíc, zachraňovali, ale už jsou zachráněni. Takže tolik je nenavysvětlenou, všechno je v pořádku. A já se jenom ještě zeptám, protože jsem tady tedy část nebyl. Byla prosím řeč o tom tvém krásném vysvětlení, o té tvé interpretaci toho, co se stalo v okamžiku toho Kristova, té Kristovy oběti, jak tou láskou se oblila zem, obtekla. Byla tu o tom řeč a asi není náhodný, že se v tobě právě tohleto téma, že máš potřebu se mu věnovat, protože to je to nejpodstatnější si uvědomit a to je to nejvíc opomíjené v různých zdrojích, ať v církevních nebo v jiných. A přitom je to to pro nás nejpochopitelnější, je to jediná informace, kterou když si vstřebáme, tak můžeme kdykoliv si uvědomovat tu Kristovu všudy přítomnost a to, že je náš nejbližší boží přítel a bratr. Když je nám ouvej, můžeme si klidně představit úplně lidsky, že nás bere kolem ramen, že všechno o nás ví, že ví i naší budoucnost, že to všechno dobře dopadne. Ale my se musíme snažit, proto jsme tu. Děkuju. Já děkuju. Děkuju, bratříčku.